Páková umyvadlová baterie Grohe Eurostyle Cosmopolitan svým 7-stupňovým sklonem upoutá pozornost každého milovníka designu. Pro své zaoblené tvary a elegantní křivky patří k nejpopulárnějším sériím značky Grohe. Hodí se ke všem typům umyvadel. Vyniká mnoha unikátními technologiemi, například Grohe Silk Move, která vám zaručí plynulé a přesné ovládání páky po celou dobu životnosti baterie. Zářivý povrch s technologií Grohe Starlight dodává baterii trvalý lesk, který se neopotřebuje ani po mnoha letech užívání. Potěší vás ekologická technologie Grohe EcoJoy, která snižuje spotřebu vody až o 50% se zachováním dostatečné síly proudu. Pokud hledáte kvalitní a stylovou baterii, je pro vás Eurostyle Cosmopolitan nejlepší volbou.